věčná hojnost, eternal abundance, pro každého velké téma. Jmenuji se Helena Kohoutová, jsem zakladatelka podnikatelské platformy Helas. Moje práce je mým velkým koníčkem, radostí a posláním, ale v tom osobním životě se snažím tvořit pro určitou harmonii, celistvo, ze zdraví. Je to další moje vášeň. Olejový parfém Eternal Abundance, věčná hojnost, vznikl jako promyšlená kombinace 45 složek esenciálních olejů. Jejíž kombinace se dotýká samotné vnitřní podstaty člověka. Ta hlavní role, která vlastně v rámci těch 45 esencí se opírá o několik mých velkých lásek. Je to ušlechtilost a nezávislost růže, co by královny květin. Její jedinečnost podtrhují kořeněné i svěží tóny červeného pomeranče, pačouly, máty, levandule, ale také síla esencí borovice, rozmarínu či šalvěje. Borovice, co je pro mě borovice? To je letní vůně naplněná pryskyřicí. To je moje osobní asociace, kterou intuitivně miluji od svého dětství. Aroma borovice umocňuje sebevědomí myšlení, přináší pocit vitality, podporuje intuitivní vnímání a schopnost přijímat zodpovědnost a dělat správná rozhodnutí založená na zdravém úsudku. Je to vlastně obnova radostných emocí a přijímání sebe sama. Rozmarín jako rosa moře. To vychází z latinských slov ros a marinus. On krásně podporuje, povzbuzuje, ulevuje při vypětí a pomáhá nacházet sílu. Říká se, že rozmarín přináší švih do života, ale také je to bylina vzpomínek. Šalvěj ve středověku Číně či Perzii má jedno společné. Říká se, že člověka činí nesmrtelným. Ať je to, jak je to, tak její aroma je teplé, kafrové, sladkohořké, pyžmové a jemně kořeněné. Stimuluje, uvolňuje, mírní duševní únavu, uklidňuje a uvolňuje napětí. Ušlechtilá a nezávislá růže jako královna květin přináší harmonii, úlevu. Je to opravdu květina žen, bohyní lásky. Pomeranč. Pomeranč je teplý, citrusový, sladký a opět se hodí pro navození klidu a harmonie, ale také, když jde nám o úspěch a bojíme se, že neuspějeme. Pomeranč je krásná volba. Máta. Máta je bylina myšlenky, ducha, vizí. Její aroma je svěží, chladivé, pronikavé, sladké, čisté a mentolové. Působí v duševní oblasti, čistí mysl, pomáhá se koncentrovat, vyjadřovat se, soustředit se na daný cíl, na ten okamžik a pomáhá samozřejmě opět harmonizovat emoce a odstraňovat iracionální strachy. Tak to je jenom takový malý výčet těch top esencí, které byly a jsou součástí olejového parfému Eternal Abundance, věčná hojnost. Těch esencí je 45, tak si dokážete představit, co to je za koncert. Při tvorbě olejového parfému Eternal Abundance, věčná hojnost, jsem využila výhradně ingrediencí od společnosti Bevit Franchise, která je garancem kvality. Olejový parfém můžete nalézt na mé osobní webové stránce www.eternalbyhelena.cz a já věřím, že vám bude také krásně sloužit. Místo, kde se zrodila Venuše, Afrodita,
na Kypru. Petra tou Romeou a tady se také zrodila myšlenka zrealizovat olejový parfém Věčná hojnost, Eternal Abundance, jako symbol lásky, života, síly, tvořivosti, hojnosti všech zdrojů, i těch finančních, do harmonického celku.